Tak čau, to je tady je Michal a Dominik. Čau, čau. A vítáme vás u dalšího Let's Buildu a na podstatě, jak dostajeme tu ty byly, nebo ty tu vesnici pro bohatý a co ještě budeme dělat, tak chceš to říct? Já dodělám tady masa interiér a začnu tamhle v té jeskyni dělat takový doupě a Goro, tak ten udělá interiér ve své budově, no a dál Jo, co nevím. jsem postavil minule. No, já si myslím, že to tak na ten díl se tak vyjde. A já se taky Tak myslím. jo, čela se pouštím stopky, dneska máme neděli, 31. března, teďka je 14.10 dopoledne. První video, teď je těším, teďka asi po 14 dnech. No. Tak jo, a co já tady udělám? To bych to potom mohl udělat na kameru. No, co to máš plánu udělat? V té jeskyni? Ne, myslím ten most, tak ho máš plánu teda udělat. No, podobně jako jsi to započal ty. No, nebo úplně stejně vlastně tu ten most. OK. A ten jakoby ten dřevěný z té akácie, typo ty to bude taky zastřešený? To ještě přemýšlím, uvidíme, jak mi to vyjde, možná jo. Já bych ho udělal, jo. Když už máš jeden, tak bych udělal i ten druhou půlku, ne? No, asi jo. Já jsem tady narazil na nějakou jeskyni, vůbec si nepamatuju, že jsem nějakou zahazoval v těch místech. Aha. Třeba pod tím barákem mám jeskyni. Už osvícenou. A vůbec si říkám, nepamatuju, že jsem nějakou zahazoval. Tohle vypadá divně. Máme takhle. Víte, samozřejmě mám někdo do sobě hudbu, protože mi je hrozně řve. No to jiný. Už já teď jsme se 14 dní spolu nenatáčeli, tak... Dal jsem něco za Nějaký... týden. No. Dal jsem něco za týdny. No, nějaký video jsem si přetočil, můžu prozradit, že vyjde na mém kanále remake recenze na Infinity War, protože na Avengers Infinity War, protože s tou, kterou jsem vydal v dubnu, nejsem úplně moc spokojen. Takže budeš mazat? Ne, to ne, protože tam je to slednutí, jo, to se mi líbí. Ale udělám vlastně takový remake, Jo. který vyjde teda zítra 1. dubna. Ok. A ještě se To asi jste jak v při... té době vydali ten minulý, ne? První. No ne, tu recenzi jsem vydal den po premiéře 26. Jo. Takže si možná podcastovou recenzi. Myslím, že by to bylo přesně po roce. To zase bude recenze na Endgame, takže... Jo, tak. By se mi to tam... Ježiš, tady jsou slepy. Překřižoval. No a jinak jsem konečně dohrál Resident Evil na hardcore a získal Rocket Launcher s nekonečnýma nábojema, takže teď jsem armáda jednoho muže. A? Ale musím říct, že u toho jsem měl nervy, jako. A to věřím, jako. Že 30krát nedát nějaký obose, to fakt jako. Potkáte, jo? Já jsem to počítal, no. Hrůza. Ale jsem letěl asi normálně z kubriky. Tak pod vlahou. Vždycky jako ne, tam ta střecha. Vždycky dala udělat třeba nějaký okno. Až? Ale ne, to nepéde, to je takhle vlastně. Ale udělat okno, tak nic. Tak tam nebude okno. Jo, co to bylo za zvuk? Nevím. To je úplně jaká, jak jsem vstoupil do těch dveří tady u mě. Úplně jak ten zvuk jako z těch hororů, kdy se má něco stát. Na tenhle dům není nějaký prokletej, ty krása. Ne, to ne.
Tak jako, co jsi pomyslel, tam jsi někam přišel a najednou se tam ozval takový zvuk. No, asi bych se začal bát malinko. To jsme Minecraft, to není buď se bát, že jo. Ale jako, v reálu, no. Tak jo. Co to teďka dělat, povídej. Chci vidět na tvým pohledem, ale mě to zajímá. No, už skoro mám dostavenou tu část mostu, tu střechu. Já jsem si myslel, dával jsi rozpis na dopen? Dával. A kolik tam těch redzboardů máš? Asi 6 nebo 5, tak nevím. To dobře, když říkám, že máme natočení 4. Chceš jich tam ještě pár přidat? Možná jo. Dej co? Tak jo, před nedávnem vyšel portul k té první letnici a pojďte, kolik už to máme postavení v dalším projektu. No to je pravda, no. Je jako, aby to zase nebylo úplně takový, měl by se říct spožděný. Když by třeba měl nějaký návrh a vlastně to video by vyšlo třeba až po měsíci a půl, tak. No, jinak můžu prozradit, že v dubnu už se můžete těšit na druhou sérii Large Bones. Myslíš, že to stíhneme v dubnu? Jo. Já si myslím, že jo, protože spoiler, ale než když už osvobození vyjde, tak už jsou hotové farmy i... Jo, ty době už snad bude. I sklad. Se hodíš na přeskáčku. Tak sklad už vyšel, to jsem viděl. Pátek? Ne, ve čtvrtek ten díl jsem ukazoval sklad. No jo. To je ten už jen na mém kanále v té době. Počkej, to jsem vydal i já. No. Aha. I to byl ten díl, jak jsi tam napsal ty věci do toho skladu. A já jsem začal kopat ty farmy, to bylo to poslední, co jsme tam natočili. Jo, no jo. No, to už mám hlavu děravo, ty jo. Tak on to je, chvíle, co jsme tam natočili, že jo. Já na chvilku budu mít podlahu v prvním patře. Na druhým už to bude lehčí, tam bylo to klidný. Podlaha v prvním patře je tohle, tu na druhý. Takže to je v té úrovni. Ještě musím vypisat, kde bude skočit. To je typický problém, zase jsem dělal design oken, ale nevymyslel jsem, kde bude schodiště. No. To je takový typický. Sakra. Jak to vypadá? Zatím dobře docela. Jo? Tak. Stavba postupuje? Co říkáš? Stavba postupuje? Jo. Jaký jsem potom dá to světlení do té budovy? A ven. No ven. Ty fotály musím udělat to světlení. To nevím. Už bych chtěl, aby ta 1.14 vyšla, no. Ale se zasvětil ten tvůj mod, to jde vůbec sám přes tu řeku. Na odsednama. No a taky budou nový věci, bude ten... Bude hodně věcí, které budou designově sem pěkný, takže... Jo, jak připravil schody, stavy, z těch 1.8 bloků, to je co, to je ten... Andesit, diorit, granit. To vím, že tam jsou schody a slaby přidaný. No. Pak, že ze sandstone už budeš mi ty slaby, nebudeš mi tak typ opreskaný, ale už je budeš mi taky hladký. Víš, nevím, že teďka máš sandstone slaby jenom z toho popraskanýho. No jasno. Novýho. Ale že už máš taky z toho hladkýho, to je myslím teďka z posledního snapshotu. Leto. Jako já si myslím, že ještě tak měsíc a ještě pomalečku vycházet prezidice na 1.14. Ještě přijde tak 3-4 snapshoty, teď je 19.13b, to bych to někdo chtěl potom zkontrolovat. Myslím, že jde už tak 4 a začne vycházet prezidice. To vyjdou tak 3 a bude to.
Jinak můžu prozradit, že 17. května vyjde jedno speciální video. Taky. No to je... No... Zkus hádat. Nevím. Ale říkal jsem o tom. Nějaký výročí? Ano. Taky. Založení no. kanálu? Ne. To je 25.7.2015. Jo. Tak nevím. Co teď hrajeme, Goro? Co? Co teď hrajeme? Let's build. Ale to jo, ale... Minecraft? No. To bude 10 let výročí Minecraftu. A tam už někdy v létě mám za to, ne? V květnu, 17. Huh? Ještě jsem si to kontroloval. Co? A počkej, jako myslíš 1.0 nebo nějak úplně první verze? Úplně první verze v roce 2009. Hmm. A to už někde v létě. Ne, počkej, to vlastně byla beta v létě. Beta vyšla v létě. A to se to dokonce nemenovalo ani Minecraft. No, jmenovalo se to Cave Game. No. Cave Game. No ale tak jako... No, zkusím přeložit Minecraft. Co znamená to slovo? Čeho to nevím, co? Víš, co to znamená? Tak no. Miny je těžit. Crafty no, to je jasný, no. Těžení a tvoření, no. No. A můžeš si jenomeš takto cave game? Vlastně, jak bych to řekl. Jeskyní hra. No tak to je jasný. To jsem nemyslel, ale... No. Namyslel jsem... Víš, tak vlastně ten název je příhodný. To, co vlastně děláš v Minecraftu. Když máš survival, tak chodíš těžit do jeskyně. No jasně, no. Vidíš, uděláme takový okna, jednoduchý okna. To máš to ukázat. Dělám to, to No jasný. Já bych chtěl se předělávat. Tady udělám. Tady postavíme skladiště, aby vás postavil někde tady. Uděláme ho ze... asi z toho bytku. Tak už mám schodiště. Super. Já už mám most hotový. Ok. Uděláme takovou menší podpěru. Proto. No, to vypadá špatně. Teď se vrhnu na interiér tady v té mý japonské věži. Tak už není čínská, už je japonská. No. To je jedno. Nech dělat zaosvětlení. Ale mám hned, co tam mám, ty. Ty budeš dělat zaosvětlení. Potom, podél cesty. Myslíš na mostě? Není si na mostě. A myslím, co budeme dělat jako osvětlení tady podél těch cest. Co tady? Ty svíčky, já mám vymyšlený, jo. Svíčky, jaký svíčky? No, ty Ender z Endu. No, taky ještě tak někdy uděláme, ale asi spíš za kamerou. Takový ty svítící tyče. Já si nevěděl, vím, jaký ti máš tam možná začátku toho mostu. A já myslím na mostě, já myslím o cesty, jakoby. Tady ty jsou to jedna devítkový. No, teď jo. Aby to bylo honosnější. Co no, chceš udělat? A i v té původní, i v té první vesnici? Ne, v původní ne. Tam bylo v louče. Jenom? Jo, ježišmarja, mě tady leze po ruce nějaká příšera. No. No, má to asi 3 mm a no vypadá to na tu, na stonožku, ale ultra malo.
A co tam dělá? Já nevím, s ním leze po ruce. Ty jsi svině malá. No, do počítače nepůjdeš. Se může stát. Tak asi mrtvá. Fuj, ten ne. Já s tou udělal kroužek. Ty vole. No tak tu ten kapesní dám dobrání, protože do toho už smrka nebudu. Fuj, po mě leze nějaká příšera, ty vole. Prostě najednou cítím, že mi na ruce něco leze. Bum, a tady nějaká mini stonožka. Neměla ani centimetr, ty. Nejlepší, já nemůžu vždycky ve škole z toho, jak všichni se bojí pavouka, já si ho normálně vemu na ruku. Nevadí, když dám na chvilku noc? Nevadí. Jo. Dobrý, jak to tady bude svítit. Dobrý, dobrý. Hop, se ještě takhle přidáme, hop. No, hele, tu noc nech, protože já taky osvícu a mně se to docela hodí. Ok. Tak to dáme sem. Já musím vždycky rychle, aby se mi tady ta voda nebugla. Tak sem, pod to. No, to nějak tak svítí. A uděláme sem. Jo, tady je buk, tady je voda, ještě prout. Nechci prout, kde je voda? Prout tady nechci. Já se lék. Můžeš taky něco říct? Ty si tady někdy něco říkáš, Goro? Jo. Ne, neříká. Přišlo náhle. To bych rád, že jsem nebyl u mikrofonu, to by bylo mega jako. Až to svítí? O, už jde. Takhle. Jeden přidal kam jsem, takhle. A jo. Teďka dovnitř, stop. Ty. A je tma. A jak sem. Potom bych ho dal sem do rohu. Každý, jak to tady svítí, no. Ještě už dáme tady pod ten plot. Potom tam to zhruba sedí sem. Takhle a teď to je nějaký blok, teď to je na tenhle blok. No, ale to třeba dát na tenhle blok. Jdeme sem a... Dáme sem, teď to nevychází sakra. A tamhle ten přesuneme dávalo blok sem. To zrušíme tak. Teďka někam na prostředek ty světla bych dal. Čím to by bylo někam. Sem. A sem, ano. Já po té stejné úrovni pády do těch míst, což je tenhle blok. Tenhle blok a ještě to vždycky sem můžeme dát a... Ukáž, jak to svítí? No, já si myslím, že to je dobře. Kolik je třeba tady světlo? Bez, no, dobrý, to stačí. Ok. No už taky mám hodně prosvíce, no. Teď okay. Už jdu na ten interiér. Takže most už máš? Jo, a ještě jsem osvítil nějaký kus toho. Tady ty části pro bohatý. Jo, tak jo. Počkat, tam je jako schod, ne? Problém, tam je schod. Sakra.
Unbolt Glowstone nebude. Bude až tady. Takže tady jeden prostředek uděláme světla, hop. Jo, bo mi za chvilku světla taky otovit, že jestli to však můžu zdát den už. Jo. Co jsi říkal? Jo, za chvilku vůbec, jo, už mám světla otovit, tak jestli chceš, tak ti můžu dát den. Jo, tak klidně. Tak jo. Ať já to video taky něco vidět. No. Ty? To bysme měli. No. Teď ten interiér, co? No. Já si myslím. To ne, co to tu zase je? Kde? Na tý fontáně, co jsi mi to sem zase dal? No svíčky ne, aby tě to svítilo. No, ale pak vidíš, že mám kloustory dole, v vodě. A on tam byl docela tma, tak jsem to tam byl. Tak OK, no. Tady vypadá. O, nevypadá to tak špatně. Ukaž, jak to svítí přes tu noc, ještě na chvilku noc. O, vidí to dost špatně. Tady pak se udělá světla, je to stejný sem. To vždycky bych mohl svítit tady to jezero taky. Což možná udělá, nevadí, že budeš ještě chvilku noc? No. Já ještě osvětím to jezero, co jsme dělali minulým díle pod tím mostem. Trošku nasvítím. A tady to tvoje, to menší. No, problém svítí, tady to je to větší. Pravda. Jako výhled je tu hodně pěkný. Jo? Takhle, což kde je, to je což ty věži, ne? Jo. No, tady, co myslíš, takhle osvícení, to je zero dobrý? Počkej, já se kouknu. Posmoky tady dveřba, ne? Počkej, jako co to je? Jako se bude takhle rozjet po žebříku? Jo. No, tady to myslíš takhle osvícení, to je za dobrý? Jo, mně se to líbí. A tady to malý taky? Myslím, že dělal taky. Jo, taky. Tak kolik máme? 23 minut, no to ještě stíhám nějaký věci. Vidí, jak já to, jo, vidíš, já to se zapomněl. No nic, čili... Můžeš tam prostě příští dělat s tím interiérem, že mě nic nenapadá, co tam udělat? Jo, pomůžu. Čili tě příštím díle budeme dělat tady. Ježiš, tady to jsem nechtěl odkopat. Teď jsem to zaházal před chvilku a zase odkopu. Příštím díle lichta, jenom lichta pomůže tady s tím interiérem, čili to budeme hotový. Já mu třeba potom můžu pomoct tady s tou věží, když bude chtít. Já už to mám. A? Úplně? Co? Úplně? Úplně. Jo, tak. Akorát budu potřebovat, jestli bys udělal ty sloupy u toho mostu. Ale tak já tam postavím. Tak jestli tak prostě s tím začneš dělat ten interiér váčku v tom domě, se prostě děláme takhle. V tom tvém? No. Ok. Tak díky. No je to tenhle ten blok.
Já třeba jsem. Jak se to složuje dolů, co jsou ty jsou pěkně vysoké. Ještě jsem sem dal jeden pár, či ten mohl být někde tady. A teď se začali tam dozadu jít, jo. Jo. Ale tady to jde. Nevodí ti se opět nedovat, když dám takový to dřevo bez té kůry. Nevadí. Jsme měli pod tím pomem. Na vodě. Nějak tak sedí ještě. To děláme tady pod tímto postavou teďka. No, já jsem zase pod vodou, zase začíná hrát ta jedna třináctková hudba. Tak si lidi poslechneme nějakou novou muziku. Tady ještě. Ti ode přímo k té jeskyni. Kde je ta jeskyně? Je tady. Jde přímo k tomu, to je dobrý. Máš dobrý, že ti ten most vede takhle přímo k tomu. Jo. Jo. Taky sloupím hotový, že ti už tak chce pomoct. OK. Tam ještě tady takové něco udělám teďka rychlosti. To je divný, takhle je ta cesta, takže hop. Trošku pěkně teče ta voda. Dobře, je takový prázdný, tam bych možná ještě naděl takhle jde tam strom. No, kaš. Ale jo, trošku jsem tady teďka i po něm místo, jsem tady zasadil ještě jeden strom. Možná ještě sem. Ok. Jakoby k tý chtivý věc, že k tý zahradě tam takový prostor mezi zahradou a mostem, tak jsem dosadil tam. Jestli se chceš potom podívat. Podívám určitě potom. Mám natočit na... 9 minut, takže ještě chvilku můžem. Pěkně jsme to savanu přetvořili. Takže ne. Tady jsem jako vypadala původně. Když jsme to začali stavět, jo. Ty terénní úpravy, všechno vlastně. Pěkně je přetvořená ta savana, no. No, takhle, dobré. Můžu udělat ještě tady. Já to do toho skopnu, tak. No,
dá zaházet tuhle tu jeskyni. Nelíbí, jak tady je. Není to tam je, takže to si starosti dělat nemusíme. Aká je to? Ale nikdo neřekne, že tam nějaká vesnice, jeskyně byla. Zničíme tu torči. To samý tamhle. Já musím takhle propojený zrovna. Ještě dál za trošku upravit. A tady takhle. Teďka trošku ještě hraju s terénem. Okay. Dám, aby to vypadalo trošku přírodně, když jsou třeba nějaký díry a tak, tak to zahazuju. Ale tak já bych to ukončil v příštím díle, to abychom dodělali ten interiér ještě a teda ti udělal první patro, tak se můžeš jí podívat. Já počkej, budeš tak ještě chvilku. Tady jsem viděl, že něco chci. Tohle. No, tady ten strom, co jsem zasadil. No. Jo. Tak jsem třeba pojít, co jsem udělal s tím terénem v videu. Jo, tak půjde za mnou. Já už běžím, už jsem tady na parku. Kaš. Ten co vidím? O. Co to je? No, využil jsem, myslím, 1.12 nebo 13, těch nevím, bloky, jakože když sem si dáš něco odložit, tak se ti to odloží sem. A tam jsou hopry? Ne, to je jenom jakoby. Je tak. A působí to dobře. O, to jo, pěkný, bodo se ti to. Jako... Jaký počítač? Tady jsem nevěděl, no, co udělat, tak jsem to neudělal. Nic. Něco, já zkusím. Ale jsem zapomněl udělat židli, koukám. Ježišmarja. Bloky. A chci to mít takhle velký, takže šup. A je to. Něco chci jenom, chci tohle a to položit sem, je to. Tak, pojďte na toho počítač. Jo, super. No a tady ještě na druhé straně. Jo. Že píšeš knížku. Kouká knihovna, dobře. Jak se říkáš ty podky jako podpora schodiště? Musíš jich? Jo, pěkný, mně se to líbí. Tak já bych to asi zabíhl. A tady teda potom druhý patro. Jo, to bychom udělali když tak spolu. Právě, tak prostě není to dřevo, že to je střecha. Jo. To zničíš, tak se dostaneš tam. A ještě něco, podívej. Já nevím, co si to všechno nás, to je teďka na začátku. Když jsem dělal osvětlení, ještě něco dělal ve střeše, co podívej. No. Ty můžeš. Hej, co říkáš na ty střešní okna? Jo, tady. Jo, líbí se mi to. Když si pojedeš do druhého patra, jak nám to nevidět. Tak to je pěkný. Část, kde není to dřevo. Vypadá tady to dřevo a to je střecha. Čili tam musí zůstat to dřevo. Jak tam je. No, tak já především hned to ukončil, abych to asi ukončil tady. Asi někde nám to opuští a uděláme fotku. Třeba tady, takhle. Tady je vidět tady pěkně vidět. Všechno. A ty ještě tam máme předu. Kaš, počkej, tak. Kaš, počkej. Já je to tam vidět takhle, tak screenuju. Ok. Mám. Tak jo, jak mi to tam ještě ukončíme. Jako na zkynětí, ufám, že se vám to líbilo. Já ještě vidíš. To říkáš takhle na ty soupy, to vidíš. Jo, mně se to líbí. Jo, tak jo. No a je to tam takhle dobrý, představoval jsi to takhle nějak? Jo, představoval. Ptáš, tak jestli může to malý vyrušení, tak tady půjdeme takhle podívat. Tam má takhle, jak to zasahuje do té vody. Jo, to je chyba, koukám rovno. To takhle dal tady to bez té kůly, to dřevo. Jo. U toho domu na vodě to je taky, tak tam je břízový. Je dobrý jakhle? Jo. Tak no a zase tam někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Ciao, ciao.